Dobrý den, vítám vás u dalšího listopadového vysílání roku 2016. Připraveny jsou zprávy. Poslední říjnový víkend formálně ukončil hlavní sezónu na hradech a zámcích Pardubicka ve správě Národního památkového ústavu územní památkové správy Sychrov. V Pardubickém kraji je vítězem v návštěvnosti soubor lidových staveb Vysočina, který dosud navštívilo přes 60 000 osob. Sezóna však ještě nekončí. Návštěvnicky nejsilnější je v Roubenkách právě prosinec, kdy během adventu a vánočních svátků výstavy prohlédne každoročně asi 10 000 lidí. Jsou to především rodiny s dětmi, pro které jsou podobné výlety atraktivní a přinášejí jim inspiraci, jak lze prožít Vánoce. O souboru lidových staveb Vysočina, co by Skokanově roku v návštěvnosti a zároveň o připravovaných výstavách jsme si v Pickově domě povídali s Ilonou Vojancovou. Soubor lidových staveb Vysočina se stal Skokanem roku v návštěvnosti památek v Pardubickém kraji. Kolik návštěvníků tady letos bylo? Tak za tu hlavní sezónu, kterou tedy počítáme k poslednímu říjnu, nás navštívilo téměř 62 tisíc návštěvníků, což kdybych to měla třeba srovnat s loňským rokem, tak je to o víc jak 11 tisíc návštěvníků víc ke stejnému datu, než tedy v loňském roce. Které akce byly pro návštěvníky nejzajímavější? Já musím říci, že máme velkou radost z toho, že ta návštěvnost se tak krásně rozprostřela a není to tím, že by nám ta návštěvnost vznikla jenom akcemi, že by se tedy zvýšila návštěvnost na akce, ale vlastně nás po dobu prázdnin, ale i třeba ve dnech září a října přicházelo stále dost lidí, takže ta návštěvnost se tak pěkně rozložila do celé té sezóny. A co se týká programů, tak jednak to byly ty stabilní, jako například Hrnčířská sobota nebo Bramborová sobota, samozřejmě Veselokopecký jarmark. Těmto akcím nebo všem akcím přálo počasí, což je vždy velmi důležité, ale velmi příjemný ohlas u návštěvníků měla například akce, která se uskutečnila v srpnu s názvem Vezmi cep, pojď na mlad. Ta byla věnována tradičnímu způsobu zpracování zemědělských plodin a tato akce měla velký ohlas návštěvníků, takže ji budeme připravovat i příští rok. V letošním roce jste otevřeli nové objekty a připravili expozice. Jaké? Tak tou nejdůležitější expozicí, která se návštěvníkům otevřela v květnu, je pilníkářská dílna na Betlémě v Hlinsku, v domku číslo popisné 318. A tady musím říci, že já sama osobně i mám takovou velkou radost z osobního důvodu a to z toho, že vlastně, když jsem v 80. letech nastupovala do tohoto muzea v přírodě, tak jedním z prvních větších úkolů bylo právě získání dílny pilníkáře od rodiny Otavovy z Křižánek. Takže tu dílnu, to její vybavení jsme měli od 80. let minulého století a teprve v letošním roce jsme tu dílnu nainstalovali do objektu, jehož interiér jsme postupně upravili tak, aby se tam mohla tato dílna prezentovat. A při vernisáži této dílny se tady část rodiny Otavovy sešla a společně jsme se radovali z toho, že je ta dílna vlastně návštěvníkům přístupná. Zároveň připomíná i toto řemeslo, které pro Hlinecko a Svratecko v minulosti znamenalo velmi moc, dávalo obživu hodně lidem a bylo také takovým řemeslem, které Hlinecko a Svratecko i vytvářelo obraz těchto oblastí směrem tedy k ostatním územím České republiky i zahraničí. A další expozici, kterou jsme otevřeli, tak ta se týká Veselého kopce a je to zpřístupnění jedinečné hospodářské části usedlosti, která jako jediná je na původním místě na Veselém kopci. To je usedlost číslo popisné 4 a návštěvníci mají možnost procházet právě tou hospodářskou části, která má jedinečné uspořádání.
Jak dopadla nominace pana Josefa Fidlera na udělení titulu nositel tradice? Naše muzeum, tedy Soubor lidových staveb Vysočina, spolupracuje s Národním ústavem lidové kultury ve Strážnici, s Ministerstvem kultury České republiky na nejrůznějších úkolech a odborných výzkumech, které tedy jsou s celostátní působností nebo s nadregionálním přesahem. A díky tomu, že naše pracoviště je pověřeným regionálním pracovištěm pro tradiční lidovou kulturu v Pardubickém kraji, se podílíme i na posuzování nebo na přípravě nejrůznějších nominací. A velmi příjemnou prací je právě zpracování nominace na návrh nějakého řemeslníka, aby mu byl udělen titul nositel tradice v oboru tradičních řemesel. Jsme velice rádi, že nominaci, kterou jsme zpracovali vlastně před rokem, jsme zaslali Ministerstvu kultury a tato nominace byla souzena jako velmi ukázková a řemeslo, které tedy pan Fidler tady oživil, obnovil, což je především výroba žinilkových textilií na ručním stavu, je hodno toho, aby skutečně se pan Fidler stal nositelem tradice. Jsme rádi, že pan ministr vlastně podepsal tuto nominaci a pan Fidler v září letošního roku ve Slavonici slavnostně převzal tento list a titul se všemi náležitostmi, které k tomu patří. V současné době chystáte výstavy vánoční, předvánoční na Veselém kopci i tady na Betlémě. Kdy budou? Vánoční výstava na Veselém kopci, která má letos podtitul Od Martina do Vánoc, začíná 3. prosince a bude otevřena každý den až do 11. prosince, kdy ta výstava bude zakončena již tradičně předvánočním jarmarkem. Ale po celou dobu té výstavy každý den tam budou probíhat ukázky výroby nejrůznějších vánočních předmětů, ať už je to malování skleněných ozdob, vytváření korálkových ozdob, ozdob pletených ze slámy, nebo třeba se tam bude péci perník tlačený do forem. A tady se ještě zmíním, že letos poprvé budeme mít příležitost na Veselém kopci v té naší kapli vystavit betlém, který je jedinečný a který právě je vytvořený z perníku tlačeného do forem. Ty formy vyřezá pan Aleš Vostřes, ten betlém také upeče a věnuje ho nám, tedy našemu muzeu, a poprvé ho budou moci návštěvníci vidět 3. prosince, kdy budeme otevírat. Skončí Veselý kopec nebo výstava a bude pokračovat betlém. Čekají nás velmi hektické dny, protože se skutečně nezastavíme, neboť 13. prosince začne vánoční výstava v Roubenkách na Betlémě. Ta tématika, jak budou expozice upraveny, bude obdobná, takže se návštěvníci dozvědí, jak vypadala třeba hostina o svátku svatého Martina, co nesmělo chybět v pohoštění pro přadleny a samozřejmě také, jak vypadal Štědrý den a Štědrý večer na přelomu 19. a 20. století. A tady na Betlémě již tradičně vystavujeme všechny naše betlémy s malým b, tedy z našich sbírek, včetně velkého mechanického betlému. Takže i tyto práce lidových výtvarníků nebo řemeslníků si budou moci návštěvníci prohlédnout až do 8. ledna. A jakou očekáváte návštěvnost v Roubenkách? No, to nemám křišťálovou kouli, ale pokusím si tipnout, protože Vánoce na Veselém kopci mají v uplynulých letech stabilní návštěvnost, která se pohybuje mezi 10 až 14 tisíci návštěvníky a tady na Betlémě to bývá mezi 3 a 4 tisíci návštěvníky. Takže pokud by se ta návštěvnost vytvářela tímto způsobem, jako v uplynulých letech, tak mohu pak použít výraz, že letošní sezóna, co se týká počtu návštěvníků, by byla rekordní. Ale to všechno uvidíme a nechtěla bych to zakřiknout. V
V sobotu 19. listopadu krátce po 17. hodině začala v restauraci motelu Čertovina výroční valná hromada hasičského sboru České hasičské jednoty Hlinsko. Schůzi zahájil starosta sboru České hasičské jednoty Milan Jindřichovský. Vážení hosté, bratři a sestry, dovolte mi, abych vás opět po roce přivítal na naší výroční valné hromadě hasičského sboru České hasičské jednoty Hlinsko. A to nejen jménem svým, ale i jménem celého výkonného výboru. Zároveň vám chci na úvod všem poděkovat za to, že jste vyhověli našemu pozvání a dostavili jste se na naší schůzi. Během valné hromady, které se zúčastnilo přes 60 členů a hostů, byla zhodnocena bohatá činnost za uplynulé období a nastíněny plány do příštího roku 2017. Členská základna byla rozšířena o 4 nové členky a v současné době čítá 69 hasičů a hasiček. Zasloužilým členům byly uděleny medaile za věrnost prvního a druhého stupně. Dvěma členům, z nichž jednomu je 80 let, bylo navíc předáno ocenění k významnému životnímu jubileu. Na závěr starosta sboru Milan Jindřichovský poděkoval všem členům za odvedenou práci a popřál všem krásné prožití vánočních svátků a mnoho spokojenosti v osobním i pracovním životě. 10. Hlinecké medové dny začaly v multifunkčním centru v sobotu 19. listopadu a po celé 4 dny se jejich návštěvníci mohli dozvědět téměř všechno o životě včel. Aby byla zahrada plná hojností, musí v ní bzučet včely a čmeláci. Většina rostlin je závislá na jejich opylování a jak uvádí citát připisovaný Albertu Einsteinovi, bez včel bychom nepřežili více než 4 roky. Prodejní výstava včelích produktů a o životě včel a jejich významu pro člověka byla v multifunkčním centru během víkendu otevřena od 9 do 5 odpoledne a ve všední dny od 8 do 5 hodin. Výstavu opět citlivě připravila základní organizace Českého svazu včelařů ve spolupráci s městem Hlinskem a jako každým rokem jsme tu mohli vidět mnoho novinek. Děti zaujaly dvě obtížnosti včelí stezky a odpovědi na jednotlivé otázky hledaly na panelech pilně jako včelky. Na pondělí a na úterý byl připraven program pro školy, včelaři je seznamovali se zajímavostmi ze života včel a zvídavým dětem odpovídali na konkrétní otázky. Je vidět, že mnozí z žáků nejen hlineckých škol navštěvují medovou výstavu pravidelně a o včelách už přece jen něco vědí. Návštěvníci si se zájmem prohlíželi živé včely v proskleném úlu, prošli si včelí stezku, vyráběli vlastní voskové svíčky nebo zdobili perníčky a samozřejmě nevynechali ochutnávku medu nebo medových nápojů. V sobotu od 1:30 přednášel Pavel Drost na téma Vše, co nevíte o včelím vosku. V neděli ve stejný čas zazněla přednáška Zdeňka Kulhánka Tradiční i netradiční léčení apiterapií, ve které rozebíral léčbu nemocí pomocí včel a jejich produktů. Po celou dobu výstavy mohli návštěvníci zavítat do kinosálu, kde mohli nerušeně sledovat aktuální film o včelách. U stánku si kupovali kvalitní med, medovinu a další nápoje, vonavé svíčky všech možných tvarů a další produkty včelí i lidské práce. Sledovali ukázky tradičních řemesel jako tkaní nebo zdobení perníčků, v klidu si vybírali dárky pro nadcházející čas Vánoc a mnozí z návštěvníků si uvědomovali, že včelaření má blízko nejen k přírodě, ale i k lidem. Hlinecké multifunkční centrum nabídlo v minulém týdnu další z pravidelných divadelních představení. V úterý 15. listopadu se jako obvykle od 19 hodin hlineckému obecenstvu představili již dobře známý divadelní spolek Frýda Brno, tentokrát s hrou Rošáda. Divadelní představení, ač uvedené v rámci abonmá podzim 2016, bylo vzhledem k několika volným místům nabídnuto i do volného prodeje. Hra Rošáda je scénaristickou i režijní prací Jakuba Nvoty. V hereckém obsazení dominovala ústřední dvojce v podání Martina Trnavského a Báry Munzarové. Na pódiu jim sekundovali herečtí kolegové Radim Novák nebo Marika Procházková. Bára Munzarová stvárnila Lauru, žijící se svým manželem Viktorem, v podání Martina Trnavského ve Šťastném vztahu. Cítí však, že se poslední dny začíná chovat divně, v noci chodí po bytě, čím dál víc mluví sám se sebou. Laura tuší, že se něco děje, ale nedokáže tomu přijít na kloub. Podivné chování se začne stupňovat, až se Viktor na několik dní ztratí. Navíc manželům někdo v bance zruší jejich účet a za podivných okolností vykrade byt. Vyvrcholením je den, kdy na jejich adresu doručí exotické zvíře, které Viktor koupil v městské zoo. Laura pochopí, že její muž prochází nejen těžkou krizí, ale dokonce přišel i o práci. Jejich společný život potřebuje změnu a Laura vymyslí na první pohled šílený záchranný plán.
To už se jim ale do života začne vměšovat Viktorův puntičkářský starší bratr Artur a jeho tři sestry ve snaze pomoct. Ještě před samotným úterním představením jsme požádali herečku Báru Munzarovou v šatně o rozhovor, který Hlinecké televizi ochotně poskytla. V neskrácené podobě ho uvedeme v Kaleidoskopu příštího týdne. Jako já jsem byl, nemohl jsem spát, jo, ale já jsem v pohodě, byl jsem v pohodě. V pátek 18. listopadu jsme mohli shlédnout od 18 hodin v divadelním sále multifunkčního centra Nestárnoucí komedii Zítra to roztočíme Drahoušku v podání ochotnického spolku Duha pod vedením Dany Chaloupkové. Sehraná parta ochotníků zůstala věrná komediálnímu žánru a po velkém ohlasu na loňské představení Světáci si i tentokrát připravila pro diváky veselý příběh. Hra, ve které nevinné sousedské žertíky přerůstají v soukromou válku, rozesměje i toho největšího bručouna. Skvělá komedie líčí věčné spory a nelítostné žerty dvou rozhádaných manželských párů, Novákových a Bartáčkových. Spory mezi nimi vyvolá Evžen Novák, když při návratu z práce potká sousedku Bartáčkovou a v žertu jí naznačí, že je její manžel nevěrný. Bartáček si to pochopitelně nenechá líbit a slíbí Novákovým pomstu, která přerůstá v další naschvály. Soukromá sousedská válka by mohla být ukončena ve chvíli, kdy se má starý činžák bourat a obě znepřátelené rodiny stěhovat. Jenže protože jde o komedii, obě rodiny se opět potkávají jako sousedé a i svatební oznámení Reného Nováka a neteře Bartáčkových Nadi považují za hloupý vtip. Pokud se chcete i vy dobře pobavit, představení se bude hrát v několika reprízách. Příští pátek 25. listopadu v 19 hodin ho můžete navštívit v Trhové Kamenici v Sokolovně. Vstupenky se prodávají na obecním úřadě v Trhové Kamenici. Další repríza se odehraje 14. prosince od 18 hodin v multifunkčním centru, kde jsou k prodeji i vstupenky. Třetí hlinecké představení je předběžně plánováno na začátek příštího roku, leden nebo únor také v multifunkčním centru. Hru Hlinečtí ochotníci nacvičovali v prostorách základní školy Ležáků a v listopadu proběhly tři zkoušky v MFC. Novinkou je, že spolek Duha letos zvolil pro hlavní ženské role alternace, jinak ochotníci nacvičovali hru v 10 lidech plus dvě nápovědy a kulisák. O tom, jak se jim to podařilo, se můžete přesvědčit na některé z jejich repríz nebo v Kaleidoskopu pro tento týden, kam zařazujeme ukázku z představení. Pátek 11. listopadu se ve středisku volného času Pohoda a Pohoda Cool uskutečnila nefalšovaná halloweenská party se spoustou aktivit, her, soutěží a překvapení. Pořádalo ji pohybové studio Sluníčko ve spolupráci se střediskem volného času s divadelním kroužkem i dívčím klubem Top Dívek. Velká halloweenská party dokázala zaplnit Pohodu do posledního místečka a 60 dětí a 10 vedoucích společně prožilo nejen strašidelnou noc. Pohoda se odjela do tajemného hávu, všude svítily halloweenské lampiony a ty doplňovala pravá halloweenská výzdoba. Nechyběl ani nápaditý raut, o který se zasloužili především rodiče. Při vykrajování a dlabání dýní se děti rozdělily na dvě skupinky a starší Sluníčka naprosto přirozeně pomáhla těm mladším, jak už je ve Sluníčku dobrým zvykem. Zdolat velkou dýni není zrovna jednoduché a některé děti by se do takové dýně klidně i schovaly. Během hodiny se pak celá Pohoda rozsvítila nádhernými dýněmi. Povedly se všechny, tady snad ani vítěze zvolit nelze a vydlabalo se jich přesně 70. Poté se večeřilo, proběhly volné hry a vybírali se nejlepší strašidelné kostýmy. Přešlo se k dalšímu tvoření, ke kouzelným lampičkám a během této výroby se připravila velká noční hra. Po celé Pohodě svítila světílka, dýně i lampičky a v různých zákoutích byla schovaná stanoviště s úkoly o Halloweenu. Po noční hře si všichni sdělovali zážitky a dojmy a do pozdní hodin se hlavně povídalo, přišly na řadu i pohádky na dobrou noc. A společné spaní bylo dalším dobrodružstvím. Akce jako tato jsou velmi oblíbené, všichni vnímají příjemnou atmosféru i kamarádství. Na trénincích není na další aktivity navíc čas a takto se mohou Sluníčka do syta vyřádit. Pohybové studio se nyní pilně připravuje na vánoční jarmark, kde vystoupí se třemi svými choreografiemi s vánoční či zimní tématikou. Do dneska bude celou noc hůru! Yeah! Kdo si vydlabe tu nejkrásnější dýni? Yeah! A kdo má hlad na všechny tyhle dobroty? Yeah!
vítáme vás na naší velké halloweenské party ve sluníčku. Hurá! Cyklokrosový seriál Toy Toy Cup pokračoval ve čtvrtek 17. listopadu 5. závodem ve Slaném. Ve státní svátek se na startu sešla kompletní česká špička a 20 zahraničních závodníků. Téměř celý závod si počínal suverénní Belgičan Sete, který si vypracoval poměrně velký náskok na tříčlenou skupinu, ve které byl Holanďan David van der Poel, Belgičan Bosmans a nejlepší z Čechů Michal Boroš. Boroš v závěru závodu ze skupinky pronásledovatelů odpadl a musel se spokojit s nepopulárním čtvrtým místem. Naopak Holanďan van der Poel zmobilizoval své síly, v posledním okruhu Belgičana dojel a zaslouženě zvítězil. Stupně vítězů tak zůstali bez českého zastoupení v pořadí van der Poel, Söte a Bosmans. Hlinečtí závodníci Daniel Mayer a Adrian Šírek prodělali v této sezóně angínu. Po nemoci se ještě nedostali do potřebné kondice, takže se v cíli museli spokojit 32. a 41. místem. Mayerovi se již dařilo lépe 20. listopadu při cyklokrosu v Náměšti na Hané. Skončil na pěkném 3. místě za 2. Matějem Lasákem. V Náměšti zvítězil Lubomír Petruš. Tento víkend budou hlinečtí cyklokrosaři startovat v sobotu v Čáslavi a v neděli v rakouském Ternicu. Zprávy končí, ve vysílání vás ale dále pozveme například na zmiňované ochotnické představení nebo k rozhovoru s cestovatelem Jiřím Kolbabou. Nashledanou příští týden.